Co jsou tyto plyšové husy zač? Jsou všude. Na tržnici, po ulicích či v obchodech. Jejich vznik se nachází ale v Polsku, kde se inspirovali husou Pipou, která je majitele, který si říká dekorator, a natáčí s ní videa na TikTok. Videa navrali zhlédnutí hlavně kvůli tomu, že husa například všechny zastavovala, takže na ně pořádně nabíhala, ale opravdu pořádně, jak můžete vidět. Nevím, jestli je tohle jako úplně legální. No a tak se inspirovali v Polsku a vyrobili letošní plyšový hit, který je všude. Hlavně na Allegro koukám, tam je prodávají online snad nejvíce. Neříkám tedy, že jednu husu nemáme také doma, ale není moje. Každopádně.